Ready? Steady? Breathing di chanter du oggi che è breda Fili col campo per voi mi tornerà a reda Svoni telefona vola Ne zvoni, dozvonil. Jak to je, což to volalo? Nevolalo. Až teď to zavolalo. V pořádku, kvalitní videoklip Tamarova Rasta. Nahrává Tamarova Rasta. Tamarova Rasta. A veme si takhle mikrofon. Pustíš si takhle pěkně beat do sluchátek a jako takhle to zpíváš a právě sám si vlezeš, aby tady nebyla nějaká ta čná věc a normálně takhle to nahráváme. Supa jamlan, supa jamlan, supa jamlan. Ale věř, že ani jedna tka zesta nenaruší bratrství přes jiný matky. Byl to ten den, přišel jsem jen, ukázal lyrics a řekl Tamarova Rasta.